můžu to asi to můžu říct, prostě nesnáším nakupování, jo. Ale v Praze na Černém mostě je takovej obchodák, který prostě já mám rád, protože když tam přijdeš, otevřou se ty dveře, tak to tam voní a hraje tam jazz. Rozumím. Vždycky, proto tam chodím kupovat kafe a rád si tam zajedu, i když mám na dosah jiný nákupní centra, tak vždycky řeknu doma, Kačenko, pojďme na ten Černý most.